Tak, hezký dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové. Doufám, že všichni máme ve svých hlasovacích zařízeních. Děkuju. Máme. A budeme moct začít. Tak počkáme. Tak. Hezký dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítal na ustavujícím zasedání zastupitelstva města Chomutova. Toto zasedání bylo svoláno řádně a včas v souladu s ustanovením paragrafu 91 a paragrafu 93 zákona o obcích. Informace o konání ustavujícím zastupitelstvu byla řádně vyvěšena na úřední desce magistrátu v souladu se zákonem o obcích, a to nejméně 7 dní před ustavujícím zasedáním. Zveřejněno tedy 12.11. Upozorňuji přítomné, že zasedání zastupitelstva je pořizován přímý obrazový a zvukový přenos prostřednictvím sítě internet, který je pořizován za účelem informování občanů o zasedání zastupitelstva. Každý, kdo se domnívá, že pořizování obrazového zvukového přenosu je v rozporu s ochranou osobních údajů, samozřejmě také potom potřeba nahlásit a my odstraníme ten vzniklý stav. Dále upozorňuji, že pokud si někdo z přítomných pořizuje audio či videozáznam, je nutno respektovat právo na ochranu osobních údajů. Žádám všechny vystupující, aby v zájmu ochrany soukromí třetích osob uváděli osobní údaje třetích osob pouze v nezbytných případech a v nezbytném rozsahu. Na úvod celého jednání zazní Československá státní hymna, Česká státní hymna, ale my jsme teď všichni v rámci toho výročí chtěli i slovenskou a zaznívala i slovenská, protože my samozřejmě jsme chtěli být bratři, tak mi to naskočilo automaticky. Tak vás poprosím, požádám, povstaňte. Doufáme, že jsme připraveni. Kolega říkal taky, že mu ještě doznívá vždycky v hlavě ten zbytek slovenské části. Trochu nám to chybí. Tak, vážené dámy, vážení pánové, konstatuji, že podle prezenční listiny je do této chvíle přítomno celkem, předpokládám, že i tedy založeno do hlasovacích zařízení 35 členů zastupitelstva z 35. Nejprve bych rád přivítal přítomné zástupce veřejnosti, ředitele organizací, vedoucí jednotlivých odborů, další pracovníky magistrátu města. Předpokládám, a nevšiml jsem si, jestli máme případně pana senátora nebo poslance, nevidím, tak samozřejmě vítám, jestli jsou někde v davu, je, ale nepředpokládám. Tak zároveň si tedy dovoluji upozornit všechny přítomné občany, že mají právo a možnost hlásit se do diskuze u každého projednávaného bodu jednání. Dříve než zvolíme pracovní komise, jako zapisovatelku bych si dovolil určit inženýrku Benešovou. A teď úplně na prvopočátek dnešního jednání trošičku nestandardně
budeme muset zvolit mandátovou komisi, aby nás seznámila se svou zprávou, že všichni dostali, předložili osvědčení, že všichni jsou tu právem, a potom samozřejmě přistoupíme k slavnostním slibům. Tak, prosím tedy o návrhy do mandátové komise. Kolega Merz, Milane, prosím. Hezké odpoledne za Nový Sever, pana inženýra Štefanova. Dobře, děkuji. Já si tedy dovolím navrhnout za klub ANO kolegyni Klimešovou a poprosím ještě kolega Komínek, jako prosím. Za klub KSČM paní Petru Matlachovou Koníčkovou. Kolegyně Koníčková, děkuji. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, poprosím tedy o hlasování. Hlasování číslo 1. Hlasujte prosím. Pro 32, zdržel se jeden, proti nebyl nikdo, návrh byl přijat, čili mandátová komise ustanovená. Poprosím tedy teď, aby zvolila svého předsedu a ten nás po krátké chvilce seznámil se svou zprávou. Tak, kolega Štefanov, prosím. Hezké odpoledne všem. Mandátová komise zvolila předsedu Štefanov Milána. Zpráva mandátové komise. Je přítomno 35 zastupitelů města. Platnost mandátů byla zkontrolována. Všichni přítomní zastupitelé převzali osvědčení o řádném zvolení. Zastupitelstvo je usnášení schopné a všichni přítomní zastupitelé mohou tedy přistoupit ke složení slibu. Děkuji za zprávu. Tak, nyní mi dovolte, abych vyzval členy zastupitelstva města ke složení zákonem předepsaného slibu. Před započetím skládání slibu upozorňuji přítomné zastupitele, že odmítnutím slibu člena zastupitelstva obce nebo složením slibu s výhradou zaniká mandát člena zastupitelstva. Já nyní přečtu slib člena zastupitelstva města a prosím, aby poté jednotlivě předstoupili jednotliví další členové zastupitelstva tak, jak budou vyzváni. Dovolím si tedy vyzvat já podle seznamu a potvrdili slib před zastupitelstvem. Čelem zastupitelstvu pronesením slova slibuji. Tím potvrdili potom složení slibu svým podpisem do knihy u zapisovatelek. Tak, musím to. Slib člena zastupitelstva města. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Tak a nyní tedy podle abecedy budu vás vyzývat ke složení slibu. Nejdřív slibuji a potom podpis. Tak poprosím kolegyni Renatu Adamovou. Slibuji.
Děkuji. Poprosím Martin Bocián. Marián Bystroň. Černý Daniel. Dinda David. Drlí Ladislav. Hánová Elvíra. Kaiser Petr. Klimešová Valentína. Komínek Jaroslav. Koten Vladimír. Krákora Martin. Lipman Karel. Andrea Léblová. Merc Milan. Marcel Josef. Mareš Jan.
Petra Koníčková, Matlachová, Matlachová, Koníčková. Micka Jan. Mikšovic Stanislav. Jan Novotný. Palán David. Petrlák Milan. Vlastimil Polívka. Jan Redling. Karel Spour. Straka Karel. Filip Šimek. Štefanov Milan. Touška Jiří. Tůma Pavel. Vlach Michal. Weber Jiří. Zahrádka Jaroslav.
všechno. Informativní zpráva o zvolených členech zastupitelstva. Konstatuji, že v úvodu jednání složilo všech 35 platných členů zastupitelstva města zákonem předepsaný slib a mají právo na jednání zastupitelstva statutárního města Chomutova hlasovat. Tak všem samozřejmě gratulujeme. Někde se tleská, jak chcete. Dámy a pánové, nyní mi dovolte, abychom přistoupili ke zvolení ověřovatelů zápisu. Jako ověřovatele dnešního zápisu z jednání já tedy osobně navrhuji za klub ANO Milana Petrláka. Poprosím tedy ještě o návrh případně z pléna. Nemusíme, navrhuji tedy kolegu Merce. Hlasování číslo 2, hlasujte prosím nyní. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Ověřovatele zápisu z dnešního jednání tedy máme. A nyní se pustíme do ustavení dalších důležitých pracovních komisí, a to komisi návrhovou a poté tedy komisi volební. Poprosím tedy o návrhy na komisi návrhovou. Tady si dovolím hned v úvodu navrhnout kolegu Petrláka a poprosím o další návrhy. Kolega Merc. Za Nový Sever, pan doktor Micka. Kolega Micka. Kolega Velí. Kolega Komínek. Kolega Komínek, děkuji. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, poprosím tedy o hlasování, to hlasování číslo 3. Hlasujte prosím nyní. Připomínám jen, že komise tedy návrhová. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Návrhová komise tedy ustanovená. Vystoužení kolega Petrlá, kolega Micka, kolega Komínek. A myslím, že pro dnešní ustavující zastupitelstvo můžou zůstat na svých místech. Předpokládám, že by museli předsedat. Ale pakliže by chtěli, samozřejmě návrhový stůl pro návrhovou komisi je připraven. Tak, nyní komisi volební. Tady teda při tom rozporu a kolizi v tom, že případní nominanti, kteří by kandidovali do jakéhokoliv orgánu města, a může to být dokoliv zastupitelů případných návrhů, jsme ustanovili tuto komisi, návrh této komise z řad úředníků. Pan tajemník Robert Plechatý, kolegyně Mravcová za interní audit a za právní oddělení Lenka Sedláková. Hlasování číslo 4, hlasujte prosím teď. Pro 34, zdržel se jeden, proti nebyl nikdo. Komise volební zvolená a ustanovená, poprosím tedy jen určit předsedu. Předpokládám, že máme. Tak a můžeme pokračovat v dalším programu dnešního jednání. Dovolím se tedy vás seznámit s programem dnešního jednání, tak jak byl vám zaslán. Samozřejmě řadu věcí už z něho máme hotovou. Za prvé tedy zahájení, určení zapisovatelky, volba mandátové komise a
ověření mandátu, složení slibu členů zastupitelstva města, volba ověřovatelů zápisů, volba dalších pracovních komisí, čili až sem máme schváleno hlasováním, potom tedy schválení programu a pořadu jednání, stanovení počtu členů rady města, náměstků primátora a určení uvolněných členů zastupitelstva města, a za třetí určení způsobu volby primátora, náměstků primátora a členů rady města, samotná volba primátora města, následně volba prvního náměstka, následně volba druhého náměstka, a za sedmé určení náměstků primátora oprávněných zastupovat primátora v době jeho nepřítomnosti, za osmé rozdělení kompetencí primátora a příslušných náměstků, za deváté volba členů rady města, pověření členů zastupitelstva prováděním obřadů a nosit závěsný odznak by byl bod číslo 10, za jedenácté zřízení výboru zastupitelstva statutárního města Chomutova a volba jejich předsedů. Potom tedy bychom udělali návrh na stanovení odměny za výkon funkce neuvolněným členům a předsedům komisí, kteří nejsou členy zastupitelstva. Za třinácté náhrada ušlého výdělku neuvolněným členům zastupitelstva pro funkční období 18 až 22. Diskuze a závěr. Zeptám se, zdali chce tento program ještě někdo rozšířit, případně kolega Bystroň. Mariane, prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení přítomní. My bychom z praktických důvodů rádi navrhli za bod 12, a následní body se přečíslují, volbu členů finančního výboru. Už jsme to předjednávali, víte, že toto je slavnostní zasedání, další pracovní bude v prosinci, respektive předpokládáme, že bude 12.12., kde již by mělo zastupitelstvo projednávat rozpočet města, a pokud je rozpočet města předtím má projednat finanční výbor, tak by bylo rozumné, aby jsme finanční výbor zvolili dnes, aby se tím rozpočtem mohl zabývat. Čili navrhujeme jako bod 12 volba členů finančního výboru a následné body se přečíslují. Děkuji. Tak, ještě kolega Drlí, vládě, prosím. Já navrhuji, aby za stávající bod 13 byl zasazen bod rozprava zastupitelů a předem avizuju, že v rámci tohoto bodu budu chtít po panu Palánovi, aby vysvětlil svůj výrok na adresu mě a kolegy Komínka. Teď si dovolím citovat. Utěk lze typovat, zdali dříve přijde trestní stíhání soudruha náměstka hejtmana za čachry v krajské dopravě nebo soudruha krajského radního za investiční akce. Takže budu chtít vysvětlit, z jakého důvodu by nám mělo hrozit trestní stíhání a o jaké čachry v dopravě se jedná. Dobře, děkuji. Mám napsáno. Poprosím tedy o projev hlasováním souhlasu se zařazením bodu kolegy Bystroně. Dopředu říkám, že souhlas, aspoň za mě, patří sem zcela právem, tak aby mohly případná kolečka proběhnout do 12.12. a potom tedy zařazení bodu kolegy Drlého. Nejdřív tedy ale hlasování číslo 5, návrh do zařazení programu kolegy Bystroně. Hlasujte prosím nyní. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Poprosím tedy o hlasování číslo 6, kolega, návrh kolegy Drlého. Hlasujte prosím nyní. Proti 2, zdrželi se 4, návrh byl přijat a kolega Černý se vás uslovo, dáme, prosím. Krásné odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já jenom k návrhu kolegy Drlého, není bod rozprava a diskuze to samé, řekl bych, že ten bod už v programu máme, tak teď tam máme trošku nadbytečně dva podobné body, ale už je to odhlasováno. Reakce ještě, Láďo?
Já chápu bod diskuze jako bod, do kterého může zasahovat i veřejnost, kdežto ten můj bod by měla být jenom rozprava zastupitelů. Dobře, děkuji. Tak a nyní tedy hlasovat o celém programu, tak jak byl navržen, plus doplněné body. Hlasování číslo 7, hlasujte prosím nyní. Tak počkáme ještě na limit. Pro 35, kdo nebyl proti, kdo se nezdržel, program máme schválený. Tak děkuji. Tak teď nevím, jestli už budeme předávat slovo předsedovi volební komise. Ještě tedy stanovit počet členů rady města, počet náměstků primátora, které budeme posléze volit, a samozřejmě ještě určit, zda budou pro výkon své funkce dlouhodobě uvolnění. Nevím, jestli můžeme na jednou, pojďme postupně, podle paragrafu 99 odstavce 3 zákona o obcích, návrh je tedy 11 členů rady města, a to samozřejmě včetně primátora a náměstků. Počet členů rady musí být vždy lichý, neměl by být menší než 5 a ne větší než 11. Nesmí přesahovat třetinu počtu členů zastupitelstva. V minulém období měla rada města 11 členů a včetně primátora a náměstků. Žádám tedy o případné návrhy, abychom o nich mohli hlasovat. Samozřejmě za mě návrh do pléna tak, aby zůstal počet členů rady statutárního města 11. Tak, nevidím jiný návrh, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 8. Hlasujte, prosím. Pět pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Stanovený počet členů rady tedy 11, včetně primátora a náměstků. Tak, pro výkon funkce primátora, náměstka, náměstků primátora budou členové zastupitelstva. A teď je otázkou tedy dlouhodobě uvolnění, to znamená náměstci v tuto chvíli, návrh za mě 2 a oba dva uvolnění. Nevidím nikoho přihlášeného, hlasování číslo 9, hlasujte prosím teď. Pro, zdrželo se 6, návrh byl přijat. Tak máme tedy stanoveno 2 náměstky primátora a oba dva v případě zvolení uvolněné. Tak než přistoupíme k dalšímu bodu, a to jsou ty samotné volby, je nejprve třeba schválit způsob volby. A tady už bych tedy předal slovo předsedovi volební komise, aby případně vás seznámil s volebním řádem. Předpokládám ale, že všichni volební řád jste dostali, že tam nebude potřeba nějakého dlouhého vysvětlování. Tak. Prosím. Vážení zastupitelé, vážené dámy, vážení pánové,
Volební řád, podle kterého budou probíhat dnešní volby, jste všichni dostali v písemné podobě před konáním zastupitelstva a měli jste možnost se s ním důkladně seznámit. Já jen rychle zrekapituluji, že na dnešním ustavujícím zasedání zastupitelstva statutárního města Chomutova budete volit primátora, náměstky primátora, dalších 8 členů rady, předsedy všech výborů zastupitelstva a dnes tedy doplňujeme členy finančního výboru. Volby mohou být provedeny tajným hlasováním nebo aklamací, tedy veřejným projevením souhlasu. Pokud nemáte k volebnímu řádu žádné dotazy, vrátil bych slovo panu předsedajícímu. Tak děkuji. Pojďme tedy rozhodnout způsob volby. Znovu tedy návrh, bychom hlasovali veřejně, aklamací. Pakliže není jiný návrh, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 10. Hlasujte prosím nyní. Děkuji. 35 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Typ hlasování tedy veřejné, aklamací máme zvoleno. Tak, nyní tedy poprosím o jednotlivé návrhy z pléna na post primátora a zároveň bych teda předal na proces volby primátora slovo předsedovi volební komise. Návrhy můžete případně písemně, případně ústně. Kolega Petrák, dáne, prosím. Tak, dobrý den, za klub Hnutí ANO navrhujeme na funkci primátora pana doktora Marka Hrabáče. Děkuji, poprosím o to, jestli máme na vnímáno zapsáno. A zároveň tedy předávám slovo předsedovi, pane tajemníku, případně samozřejmě další návrhy. Nevidím nikoho přihlášeného, tak v tuto chvíli pouze jediný návrh. Usnadním a doufám tedy, že můžu za pana tajemníka provést proces hlasování. Hlasování číslo 11. Hlasujeme tedy o jediném návrhu kolegy Petrláka na post primátora. Hlasujte prosím teď. Pro, nikdo nebyl proti, 11 se zdrželo, návrh byl přijat. Poprosím jenom o konstatování předsedy volební komise, jak hlasování a případná volba dopadla. Konstatuji, že hlasování proběhlo v pořádku a pan doktor Marek Hrabáč byl zvolen primátorem statutárního města Chomutova. Gratuluji. Děkuji. Teď tedy požádám o 15-minutovou přestávku, tak aby jsme mohli uspokojit případně novináře a byste mohli využít k občerstvení, k vodě, k drobnému uklidnění a pak se vrátíme samozřejmě k volbě. Tak, vážené kolegyně, vážení kolegové, předpokládám, že jsme všichni. Všichni mají svého souseda, myslím, že ano. Tak, nyní přistoupíme k další volbě. Tentokrát tedy je volba prvního náměstka primátora pro volební období 2018 až 2022. Jak už bylo avizováno a odhlasováno, náměstci oba dva uvolnění. Tak, poprosím tedy předsedu volební komise, zdali je připraven. No, jsem připraven. A případně, jestli tedy jsou nějaké návrhy, tak poprosím o návrhy na post prvního náměstka.
obdržel písemně, nebo? Obdržel písemně. Tak poprosím o přečtení návrhu. Mikrofon už funguje? Prosím. Tak, děkuji. Mám tady jeden písemný návrh. Hnutí Nový Sever navrhuje na funkci prvního náměstka pana Davida Dindu. Tak, děkuji. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, poprosím tedy o hlasování o jediném kandidátovi na post prvního náměstka primátora. Hlasujte prosím, teď je to hlasování číslo 12. Hlasujte prosím. Pro 12 se zdrželo, proti nebyl nikdo. Návrh byl přijat a požádám tedy předsedu volební komise, aby nás seznámil s tím, jak hlasování dopadlo. Já konstatuji, že volba prvního náměstka proběhla v souladu se zákonem a prvním náměstkem statutárního města Chomutova byl zvolen pan David Dinda. Gratuluji. Tak, gratulujeme a děkujeme. Pojďme prosím tedy na další volbu, a to je volba druhého náměstka v pořadí. To samé zastupitelstvo statutárního města volí pro volební období 2018 až 2022 do funkce druhého náměstka primátora. Tak, poprosím o návrhy. Pane tajemníku za volební komisi, obdržel jste nějaký návrh? Ano, mám zde písemný návrh hnutí Nový Sever, které navrhuje na funkci druhého náměstka primátora pana magistra Milana Marce. Děkuji. Poprosím tedy o hlasování číslo 13. Hlasujte prosím nyní. 23 pro, zdrželo se 12, nikdo nebyl proti. Poprosím předsedu volební komise, aby nás seznámil s tím, jak hlasování dopadlo. Tak já opět konstatuji, že volba druhého náměstka proběhla také v souladu se zákonem a druhým náměstkem statutárního města Chomutova byl zvolen pan magistr Milan Merc. Gratuluji. Tak, gratuluji rovněž. A dostáváme se tedy k hlasování o tom, kdo v případě nepřítomnosti primátora bude zastupovat. To znamená, zastupitelstvo statutárního města Chomutova určuje, že v době nepřítomnosti primátora města nebo v době, kdy primátor nevykonává funkci z důvodu pracovní neschopnosti či dovolené, zastupuje primátora města ve smyslu ustanovení paragrafu 104 zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích v platném znění první náměstek primátora a v době současné nepřítomnosti prvního náměstka nebo v době, kdy nevykonává funkci druhého náměstka primátora. Tak, prosím, hlasování číslo 14, hlasujte prosím nyní. 28, kdo nebyl proti, zdrželo se 7, návrh byl přijat. Nyní se dostáváme k rozdělení kompetencí jednotlivých postů, nejdříve tedy kompetence primátora, následně náměstku primátora. Tak já si dovolím je přečíst a myslím, že jste je i obdrželi. Primátor města Chomutova zabezpečuje a odpovídá za plnění úkolů na úseku samostatné působnosti prostřednictvím odboru, a to odbor životního prostředí, odbor ekonomiky, odbor majetku města, interní audit, jednotka sboru dobrovolných hasičů města Chomutova,
Dále je primátor v souladu s ustanovením paragrafu 3 odstavce 1 zákona číslo 553 z roku 91 o obecní policii ve znění pozdějších předpisů pověřen řízením městské policie Chomutov. Dále metodicky řídí a dohlíží na činnost organizace města, a to Teplo Chomutov, dopravní podnik měst Chomutova a Jirkova, Chomutovská bytová, technické služby města Chomutova. Tak, poprosím tedy o hlasování. Hlasování číslo 15, hlasujte prosím nyní. Pro, zdrželo se 10, nikdo nebyl proti, návrh byl přijat. Nyní tedy to samé pro prvního náměstka. Zastupuje primátora v době jeho nepřítomnosti nebo v době, kdy primátor nevykonává funkci, zabezpečuje, odpovídá zaplnění úkolů na úseku samostatné působnosti prostřednictvím odboru magistrátu města a konkrétně tedy odbor rozvoje investic, odbor vnějších vztahů, odbor informačních technologií, metodicky řídí a dohlíží na činnost organizací města, konkrétně Kultura a sport Chomutov, Městské lesy Chomutov, Podkrušnohorský zoopark Chomutov. Zároveň tedy kompetence druhého náměstka zabezpečuje a odpovídá zaplnění úkolů na úseku samostatné působnosti prostřednictvím odboru magistrátu města Chomutova, a to odbor sociálních věcí, odbor školství, metodicky řídí a dohlíží na činnost organizací města, konkrétně tedy sociální služby Chomutov a středisko knihovnických a kulturních služeb města Chomutova. Tak, hlasování číslo 16, hlasujte prosím nyní. Pro, 10 se zdrželo, nikdo nebyl proti, návrh byl přijat. Tak, tím tedy máme za sebou kompetence pro oba dva náměstky a primátora. Nyní se budeme věnovat zase volbě, a to ostatních členů rady města. Rozuměj samozřejmě výjima primátora a náměstků, čili 8 členů rady případných. Tak, opět tedy poprosím předsedu volební komise, pana tajemníka, zdali. Tak, já jsem obdržel návrhy za 3 politické strany, případně hnutí, na radní statutárního města Chomutova. Hnutí ANO navrhuje tato jména. Pan Jiří Weber, inženýr Pavel Tůma, magistr Milan Petrilák a pan Jiří Touška. KSČM navrhuje inženýra Ladislava Drlého a pana Jaroslava Komínka. Nový sever navrhuje pana Karla Lipmana a pana Stanislava Mikšovice. Dobře. Jiné písemné návrhy jsem neobdržel. Nicméně v souladu s volebním řádem je potřeba o těch jménech hlasovat samostatně. Poprosím teda o první navržené jméno, o kterém budeme hlasovat. Pan Jiří Weber je první, jo? Děkuji. Tak poprosím hlasování číslo 17. Hlasujeme o kolegovi Weberovi jako prvního z té řady členů rady. Hlasujte prosím. Pro, proti nebyl nikdo, 12 se zdrželo, návrh byl přijat. Poprosím tedy, pane tajemníku, abyste nás seznámil s výsledkem hlasování o kolegovi Weberovi. Já bych
Konstatuji, že radním města byl zvolen pan Jiří Weber. Děkuji. Volba proběhla v pořádku. A jako další budeme hlasovat o panu inženýru Pavlu Tůmovi. Děkuji. Hlasování číslo 18. Kolega Tůma, hlasujte prosím nyní. Pro, proti nebyl nikdo, zdrželo se 13, návrh byl přijat. Požádám předsedu volební komise, pane tajemníku, jak dopadla volba. Volba byla platná a dalším radním statutárního města Chomutova byl zvolen pan inženýr Pavel Tůma. Děkuji. Jako další budeme hlasovat o panu magistru Milanu Petrilákovi. Tak, hlasování číslo 19, hlasujte prosím teď. Pro, zdrželo se 12, nikdo nebyl proti, návrh byl přijat. I zde poprosím, pane tajemníku, seznamte nás s výsledkem hlasování. Hlasování proběhlo v pořádku a pan magistr Milan Petrilák byl zvolen třetím radním statutárního města Chomutova. Děkuji. Čtvrtý v pořadí. Čtvrtý v pořadí bude pan Jiří Touška. Hlasování číslo 20, hlasujte prosím teď. 23. Pro, zdrželo se 12, nikdo nebyl proti, návrh byl přijat. I zde požádám pane tajemníku o seznámení s výsledkem hlasování. Volba proběhla v pořádku a čtvrtým radním statutárního města Chomutova byl zvolen pan Jiří Touška. Děkuji, požádám o další návrh. Nyní budeme hlasovat o panu inženýru Ladislavu Drlém. Děkuji, hlasování číslo 21, hlasujte prosím teď. 22 pro, proti 9, zdrželi se 4, návrh byl přijat. I zde poprosím, pane tajemníku. No, i tato volba proběhla v pořádku. Pátým radním statutárního města Chomutova byl zvolen pan inženýr Ladislav Drlý. Děkuji, požádám o další návrh. Dalším jménem, o kterém budete hlasovat, je pan Jaroslav Komínek. Děkuji. Hlasování číslo 22. Hlasujte prosím teď. 23. Pro, proti 9, zdrželi se 3. Návrh byl přijat. Pane tajemníku. I tato volba byla platná a pan Jaroslav Komínek byl zvolen šestým radním statutárního města Chomutova. Děkuji. Sedmým v pořadí. Nyní budeme hlasovat o panu Karlu Lipmanovi. Tak, hlasování číslo 23, hlasujte prosím teď. 24, nikdo nebyl proti, 11 se zdrželo, návrh byl přijat. Pane tajemníku. Volba byla v pořádku a sedmým radním byl zvolen pan Karel Lipan. Děkuji. Poprosím tedy o poslední návrh na osmého radního. A jako posledního budeme volit pana Stanislava Mikšovice. Hlasování číslo 24, hlasujte prosím. 24 pro, nikdo nebyl proti, 11 se zdrželo,
Návrh byl přijat. Pane tajemníku? Ano, i tato volba byla platná a posledním radním byl zvolen pan Stanislav Mikšovec. Tímto je rada kompletní. Tak, děkuji. Tak, nyní se dostáváme k bodu 10 programu, a to je pověření členů zastupitelstva prováděním obřadů, včetně práva nosit závěsný odznak. Tak, i zde tedy požádám o návrhy a pana tajemníka jako předsedu volební komise, zdali obdržel nějaké návrhy, případně aby zazněly z pléna. Tak, už tady bliká, tak poprosím tedy kolega Mareš. Honzo, prosím. Tak, dobrý večer, milé dámy, vážení pánové, kolegové a kolegyně, zastupitelky a zastupitelé. Já ještě na úvod, než přednesu návrh, tak bych chtěli do veřejnosti říci a vám v zastupitelstvu, tak jako jsem to udělal v předchozích obdobích, že s těmi, kterými si tykám, také budu oslovovat také formou tykání. Pokud by s tím někdo měl problém, tak mi dejte vědět. A nyní společný návrh za naši stranu a stranu občanskou demokratickou do tohoto bodu magistr Jan Mareš. Děkuji. To tam má poznamenáno, děkuji. Tak, kolega Vystroň, Mariane, prosím. Děkuji za slovo, já mám návrh jenom za Prochomutov a navrhujeme následující zastupitele, pan inženýr Černý, pan Vlastimil Polívka, magistr Jan Redling, magistr Michal Vlach a Marian Bystroň. Děkuji. Děkuji. Zeptám se pana tajemníka. Bylo to moc rychlé, jestli bych mohl ještě poprosit o zopakování. Tak prosím, Černý, Polívka, Redling, Vlach, Bystroň. Děkuji. Děkuji, kolega Komínek. Jarku, prosím. Za klub KSČM Petra Matlachová-Koníčková, Ladislav Drlý a Jaroslav Komínek. Tak, pane tajemníku. Mám. Máte. Děkuji. Kolegyně Klimešová. Za klub ANO navrhujeme Milana Petriáka a Pavla Tuma. Milan Petriák, Pavel Tuma, pane tajemníku. Máte písemně. Děkuji. Tak, nevidím nikoho dalšího přihlášeného, poprosím tedy, pane tajemníku, o jednotlivých jménech hlasovat tak, jak velí volební řád. Samostatně, prosím, začněte s prvním navrženým. Myslím, že to byl kolega Mareš, jeho návrh. Ještě do diskuze. Ještě do diskuze, kolega Dinda, Davide, prosím. Děkuji za slovo, dobrý podvečer, dámy a pánové. Já bych ještě doplnil návrh za Nový Sever, jestli je možné. Aby pan tajemník stíhal, zkusím to pomalu. Pan kolega Merc, pan kolega Lipman, pan kolega Micka, pan kolega Štefanov, a David Inda. Tak, předpokládám, že žádné jiné návrhy už nejsou. Koukám na pana tajemníka, tak poprosím, ještě kolega Bystroň, Mariane, prosím. Mohu jenom technickou, nevím, jestli jsem zastihl všechny návrhy, ale znamená to, že primátor nebude oddávat? Nebo to je automatické, já to nevím. Já myslím, že je zákon automatický. Jo, je to tak. Můžeme ověřit, ale myslím, že jsme se na to téma... Automatické, Birko. Primátor automatický, náměstci nikoli. Jirko, náměstci taky, nebo? Tak, takže souhlas musí mít. Ale kolega nahlášen je a kolega Merc taky. Tak, jsme. Okay. Tak. A děkuji, že si dělí. Dobrá, tak jo, nevidím nikoho dalšího přihlášeného. Předpokládám tedy, že můžeme uzavřít kolo návrhů a pojďme tedy o jednotlivých návrzích hlasovat tak, jak byly předloženy, od prvního předloženého. Pane tajemníku.
Prvním jménem byl pan magistr Jan Mareš. Tak, hlasování číslo 25. Hlasujeme. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Pane tajemníku. Pan magistr Jan Mareš byl zvolen v souladu s legislativou. Tak, gratulujeme. Další v pořadí, pojďme možná trošku zrychlit. Druhý v pořadí je pan inženýr Daniel Černý. Tak, hlasování číslo 26. Hlasujte prosím nyní. Pro, proti 1, zdrželi se 4, návrh byl přijat. Pane tajemníku? Ano, volba byla v pořádku. Pan Daniel Černý byl zvolen. Gratulujeme, další. Dalším jménem je pan Vlastimil Polívka. Tak, hlasování číslo 27. Hlasujte, prosím. Pro, nikdo nebyl proti, zdrželi se 2, návrh byl přijat. Pane tajemníku? Ano, volba byla v pořádku. Pan Polívka byl zvolen. Tak, dalším jménem, o kterém budeme hlasovat, je pan magistr Jan Redling. Hlasování číslo 28. Hlasujte prosím teď. Pro, 3 byli proti, 6 se zdrželo, návrh byl přijat. Ano, i tato volba byla v pořádku a pan magistr Jan Redling byl zvolen. A dalším jménem, o kterém budeme hlasovat, je pan magistr Michal Vlach. Hlasování číslo 29, hlasujte prosím teď. Pro 29, proti 1, zdrželo se 5, návrh byl přijat. Pane tajemníku? Ano, volba byla v pořádku a pan magistr Michal Vlach byl zvolen. Dalším jménem, o kterém budeme hlasovat, je pan doktor Marian Bystroň. Hlasování číslo 30, hlasujte prosím teď. Nikdo nebyl proti, 5 se zdrželo, návrh byl přijat. No, opět konstatuji, že volba byla v pořádku a pan doktor Marian Bystroň byl zvolen. Tak, další v pořadí. Tak, dalším jménem, o kterém budeme hlasovat, je paní inženýrka Petra Matlachová-Koníčková. Hlasování číslo 31, hlasujte prosím teď. Pro, nikdo nebyl proti, zdrželo se 5, návrh byl přijat. Ano, i tato volba proběhla v souladu s legislativou a paní inženýrka Matlachová-Koníčková byla zvolena. Děkuji. A dalším jménem, o kterém budeme hlasovat, je pan inženýr Jaroslav Drlý. Hlasování číslo 32. Ladislav. Láďo, hlídej to. Hlasování číslo 32, hlasujte prosím. Nyní.
31 pro, proti 2, zdrželi se 2, návrh byl přijat. Ano, i tato volba byla v pořádku a pan inženýr Ladislav Drlí byl zvolen. Tak a dalším jménem, o kterém budeme hlasovat, bude pan Jaroslav Komínek. Hlasování číslo 33, hlasujte prosím teď. Pro 30, proti 2, zdrželi se 3, návrh byl přijat. Opět platná volba a pan Jaroslav Komínek byl zvolen. Nyní budeme hlasovat o panu magistru Milanu Mercovi. Tak, hlasování číslo 34, hlasujte prosím teď. Pro, tudíž nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. No, volba byla v pořádku, pan magistr Milan Merc byl zvolen. Dalším jménem, o kterém budete rozhodovat, je pan Karel Lipman. Hlasování číslo 35, hlasujte prosím teď. Zde 35 pro, čili nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Ano, i tato volba byla v pořádku a pan Karel Lipman byl zvolen. Dalším jménem, o kterém budeme hlasovat, je pan doktor Jan Micka. Hlasování číslo 36, hlasujte prosím teď. Pro, nikdo byl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Ano, vše bylo v pořádku, pan doktor Jan Micka byl zvolen. Dalším jménem, o kterém budete hlasovat, je pan inženýr Milan Štefanov. Hlasování číslo 37, hlasujte prosím nyní. Pro 35, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, návrh byl přijat. Tato volba byla také v pořádku a pan inženýr Milan Štefanov byl zvolen. A poslední za klub Nový Sever, o kterém budete hlasovat, je pan David Dinda. Hlasování číslo 38, hlasujte prosím. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Ano, vše bylo v pořádku a pan David Dinda byl zvolen. Dalším předposledním jménem, o kterém budete hlasovat, je pan magister Milan Petrilák. Hlasování číslo 39, hlasujte prosím teď. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. No, i tato volba byla v pořádku a pan magistr Milan Petrilák byl zvolen. A úplně posledním jménem, o kterém budete hlasovat, je pan inženýr Pavel Tůma. Hlasování číslo 40, hlasujte prosím. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Tak i tato volba byla v pořádku a pan inženýr Pavel Tůma se stává posledním zastupitelem, který je oprávněn provádět obřady. Tak děkuji. Máme celkové číslo?
pan tajemníku, víme? Není nějak pak podstatný, ale aby jsme věděli, jestli jsme třeba na polovině zastupitelstva. 16? Tak téměř půlka, tak to je hezké. Tak, dostáváme se k bodu číslo 11, a to je zřízení výboru zastupitelstva statutárního města. Kolega Palán, Davide, prosím. Dobrý večer, pane primátore a pane tajemníku, já vás musím upozornit, že teď jsme byli v bodě jednání zastupitelstva, které se jmenuje pověření členů zastupitelstva prováděním obřadů, včetně práva nosit závěsný odznak. Předmětem toho bodu jednání je návrh usnesení, nikoli volba, no, takže my jsme tady neprováděli, nebo technicky neměli provádět žádnou volbu, ale měly to být doplňující návrhy jmen do toho usnesení a je zapotřebí hlasovat to usnesení jako celek, pak se můžeme dostat k dalším bodu. Dobře, děkujeme za upozornění, možná, kdybyste to řekl na začátku, mohli jsme si ušetřit 20 minut, děkujeme za to. A pojďme tedy hlasovat o všech jménech pohromadě, tak jak byly předloženy a navržené usnesení k provádění obřadu a nosení státního znaku. Kolega Dinda, Davide, prosím. Děkuji za slovo. Já jsem nečekal, že pan kolega Palán ještě se vrátí k tomu bodu a chtěl jsem za Nový Sever požádat před dalším projednáváním toho následujícího bodu o 10-minutovou přestávku na poradu našeho klubu. Dobře, děkuji. Takže zastupitelstvo statutárního města Chomutova pověřuje členy zastupitelstva města. Počínaje dnem, dnes tedy a konkrétně těchto 16 lidí, doufám, že nemusíme číst znovu, prováděním občanských obřadů, reprezentací města při jiných významných příležitostech a uděluje těmto zastupitelům právo užívat při významných příležitostech a občanských obřadech závěsný odznak v souladu se zákonem o obcích. Hlasování 41. Hlasujte prosím nyní. Zdrželi se dva, nikdo nebyl proti, návrh byl přijat a nyní tedy 15 minut přestávka, můžete se jít občerstvit. Tak doufám, že jsme všichni. Pokládám, že ano, můžeme pokračovat. Tak poprosím o klid a pojďme dál. Nyní tedy přistoupíme k projednání bodu zřízení výborů zastupitelstva statutárního města Chomutova a případně tedy volba jejich předsedů, s tím, že následně potom tedy zařazený bod kolegy Bystroně bychom doplnili a ucelili kompletně finanční výbor, tak aby mohl hned, řekněme, od zítřka začít projednávat a připravovat na další zastupitelstvo ten schvalovací proces rozpočtu města. Tak podle zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích a paragrafu 117 odstavce 2 je zastupitelstvo města povinné vždy zřídit výbor finanční a kontrolní a předsedou výboru je vždy člen zastupitelstva. Dávám tedy návrh, aby v tomto volebním období byly zřízeny nejen výbor kontrolní a finanční, ale i výbor pro národnostní menšiny a výbor pro výchovu, vzdělávání a zaměstnanost, které se nám v minulém období osvědčily. A jestliže nemá nikdo tedy jiný návrh na případný další výbor, tak pojďme v tuto chvíli tedy nejdřív ustanovit tyto čtyři výbory. Následně se pobavíme o případných předsedech a konkrétně potom tedy ten finanční výbor. Počty členů u finančního výboru a následně potom samostatný hlasováním o jednotlivých jménech na jednotlivé pozice. S tím ale, že ty ostatní tři by jenom předsedové byli pověřeni sestavením jakéhosi návrhu a 12.12. bychom dovolili
do těchto třech výborů podle požadavků případně jednotlivých klubů. Tak, nevidím nikoho jiného přihlášeného, v tuto chvíli tedy poprosím o hlasování číslo 42. Bavíme se o zřízení těchto čtyřech výborů, jestli ano nebo ne. Hlasování číslo 42, hlasujte prosím teď. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, čtyři výbory tedy máme ustanoveny a pojďme tedy od jednotlivých výborů a konkrétních předsedů. To už je tedy proces volby a budeme muset volit případné předsedy. Pojďme tedy začít od předsedy finančního výboru. Poprosím tedy pana tajemníka a zároveň ještě dám slovo kolegovi Bystraňovi. Mariane, prosím. Já předpokládám, děkuji za slovo, že teď je okamžik říci našeho kandidáta a za Prochomutov navrhujeme na předsedu finančního výboru pana Vlastimila Polívku. Zastupitelé, kteří měli možnost pracovat v minulém volebním období, potvrdí, že jen málo kdo pakliže někdo mezi zastupiteli má takový přehled o rozpočtu nejen města, ale jednotlivých organizací a myslíme si, že je na tu funkci na výsost kompetentní. Děkuji. Tak díky, jenom pana tajemníka požádám, jestli zaznamenal mám zapsáno, ano. Návrh a případně, jestli máte písemně jiné návrhy, abyste nám to pořadí nějakým způsobem. Ano, písemně jsem obdržel jeden návrh, a to za Nový Sever, který navrhuje za předsedu finančního výboru pana inženýra Milana Štefanova. Dobře, jenom tady se zeptám, protože musí se hlasovat v pořadí, v kterém byly doručeny, který z nich byl první? První byl pan inženýr Milan Štefanov. Dobře, děkuji. Tak, poprosím tedy, jedná se o volbu, čili hlasování číslo 43. V tuto chvíli hlasujeme o předsedovi finančního výboru a konkrétní návrh tedy Nového Severu, kolega Milan Štefanov. Hlasujte prosím teď. Pro, proti 3, 7 se zdrželo. Návrh byl přijat, pane tajemníku. Ano, já potvrzuji, že volba byla v pořádku a předsedou finančního výboru byl zvolen pan inženýr Milan Štefanov. Gratuluji. Děkuji. Tak, teď nevím, jestli chcete rovnou vybavit se těmi počtem členů u konkrétně finančního výboru, anebo jestli půjdeme na všechny ostatní předsedy. David vrtí, že ne. Tak pojďme na ostatní předsedy a pak se vrátíme v zařazeném bodu kolegy Bystroně, tak jak bylo navrženo v rámci programu. Tak nyní tedy poprosím pane tajemníku o případný návrh nebo otevření prostoru pro návrhy na výbor kontrolní. Kolega Bystroň. Děkuji za slovo. My navrhujeme za Prochomutov na předsedu kontrolního výboru pana Davida Palána. Děkuji. Pane tajemníku. Ano, mám zaznamenáno. Ještě předtím jsem obdržel písemný návrh za SPD, která navrhuje za předsedkyni kontrolního výboru paní bakalářku Elvíru Hánovou. Děkuji. Hlásí se kolega Palán. Davide, prosím. Já děkuji za důvěru svého klubu. Víte, že jsem působil teď jako dva roky jako předseda kontrolního výboru. Jsem sám, musím říct, spokojen s tou zkušeností, ale v této situaci, kdy zastupitelstvo při volbě předsedy finančního výboru nedalo přednost zkušenějšímu a důvěrnějšímu člověku, který na rozdíl od inženýra Štefanova není trestně stíhán, tak já se vzdávám své kandidatury ve prospěch Vlastimila Polívky a toho navrhuji za sebe. Tak nyní je tedy potřeba se ptat kolegy Polívky, jestli souhlasí vlastně.
tu nabídku přijímám. Dobře, děkuji, beru jako souhlas. Tak, pane tajemníku. Tak, já konstatuji, že tedy pan David Palán se vzdává kandidatury na předsedu kontrolního výboru. Za sebe navrhl pana Vlastimila Polívku, který kandidaturu přijal. Dobře, děkuji. Pojďme tedy si říct, o kterém návrhu budeme teď hlasovat a o kterém kandidátovi. Tak jako první bychom měli hlasovat o paní bakalářce Elvíře Hánové. Tak, hlasování číslo 44. Hlasujeme o prvním návrhu kolegyně Hánová. Připomínám, jedná se o předsedu kontrolního výboru. Hlasujte, prosím. Pro, proti 9, zdrželo se 6, návrh byl přijat. Ano, volba byla v pořádku a paní bakalářka Elvíra Hánová byla zvolena předsedkyní kontrolního výboru. Tak, nyní poprosím tedy výbor pro národnostní menšiny a návrhy na jejího předsedu. Tak pro výbor za národnostní menšiny mám jediného kandidáta a tím je paní Renata Adamová. Děkuji. Poprosím tedy o hlasování číslo 45. Připomínám, jedná se o předsedu výboru pro národnostní menšiny. Hlasujte, prosím. Pro, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel, návrh byl přijat. Ano, tato volba byla v pořádku a předsedkyní výboru pro národnostní menšiny se stává paní Renata Adamová. Gratuluji. Děkuji. Nyní tedy výbor pro výchovu, vzdělávání a zaměstnanost. Tak a zde mám jediného kandidáta také za ČSSD a to je pan magistr Jan Mareš MBA. Děkuji, kolega Vystroň. Mariane, prosím. Děkuji. My navrhujeme za Prochomutov pana magistra Michala Vlacha. Děkuji. Prosím, pane tajemníku, o zaznamenání návrhu kolegy Vystroně. Tak a požádám o případný návrh, který byl první v pořadí. Jako první mi byl doručen návrh za ČSSD pro pana magistra Jana Mareše. Hlasování číslo 46. Hlasujte, prosím, teď. Pro, proti 1, zdrželo se 8, návrh byl přijat, pane tajemníku. Ano, volba byla v pořádku a předsedou výboru pro výchovu vzdělávání byl zvolen pan magistr Jan Mareš. Děkuji. Nyní se dostáváme tedy do bodu kolegy Vystroně, a to na stanovení tedy počtu členů a případně jednotlivých členů finančního výboru. Návrh tedy je 9 členů finančního výboru. Poprosím tedy, jestli jsou jiné návrhy. Kolega Krákora, prosím. Dobrý večer, já navrhuji pana magistra Jana Mareše za člena. Dobře, díky. Trošku jste předběhl, nevadí. V tuto chvíli se bavíme o počtu členů, no, potom případné konkrétní nominanty. Takže nezazněl jiný návrh než 9, poprosím tedy, pojďme si odsouhlasit počet členů finančního výboru, hlasování číslo 47, hlasujte prosím. Pro,
zdrželi se 3, nikdo nebyl proti. Návrh byl přijat. Máme 9členný výbor finanční. A teď tedy konkrétní návrhy, a váš už nemusíte, jistě si zaznamenal pan tajemník, konkrétní návrhy na konkrétní členy. Kolega Bystroj, Mariane, prosím. Děkuji. My navrhujeme za Prochomutov pana Vlastimila Polívku a pana inženýra Daniela Černého. Děkuji. Požádám pana tajemníka o záznam těchto dvou jmen. Kolega Marcel. Dobré odpoledne, navrhujeme za ODS pana magistra Zahrádku. Děkuji. Pane tajemníku, poznamenajte si, prosím, kolegyně Klimešová. Prosím. My navrhujeme pana Milana Petrilka a Filipa Šimka. Děkuji. Kolega Šimek, kolega Petrlák, pane tajemníku. Máte? Kolegyně Hanová. My navrhujeme za SPD inženýra Jana Novotného. Děkuji. Kolega Novotný. Tak. Poprosím tedy sladit návrhy s písemnými návrhy, pane tajemníku, a pojďte nám říct, o kterých jménech jako první v pořadí budeme hlasovat. Tak. Písemné návrhy na členy finančního výboru obsahují tato jména. Pan Karel Lipman, paní inženýrka Petra Matlachová-Koníčková, paní Libuše Zmátlová, pan magistr Petrilák Milan, pan Filip Šimek, diplomovaný specialista, pan Vlastimil Polívka, magistr Jan Mareš, MBA, a magistr Jaroslav Zahrádka. Tak poprosím o pořadí, to byly písemné, plus samozřejmě ty, které jste tady dali ústně. Poprosím tedy jenom, které jméno budeme hlasovat první. Tak, já bych přečetl všechna ta jména najednou, prosím o pořadí, a pak o jednotlivých budeme hlasovat. Dobře. Takže jako první budeme hlasovat o panu Vlastimilu Polívkovi. A jako druhý bude pan inženýr Daniel Černý. Jako třetí bude pan magistr Jaroslav Zahrádka. Jako čtvrtý bude pan magistr Milan Petrilák. Jako pátý bude pan Filip Šimek, diplomovaný specialista. Jako šestý bude pan inženýr Jan Novotný. Jako sedmý bude pan Karel Lipman. Jako osmá bude paní inženýrka Petra Matlachová-Koníčková. Jako devátá bude paní Libuše Zmátlová. A doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Pan Šimek, pan Polívka. Jo, a pan Mareš bude, pan magistr Jan Mareš, desátý. Pan Zahrádka. To by mělo být vše. Dobře, ještě se hlásí kolega Dinda. Děkuji, pane tajemníku, zatím. Prosím, Davide. Děkuji za slovo. Já bych měl jenom dotaz na pana tajemníka, jestli se nacházíme v procesu volby. Pokud ano. Ano, budeme volit jednotlivé členy finančního výboru. Dobře. Děkuji. Nejsem si úplně jistý, ale myslím, že písemný návrh má přednost. A tak, jak jste četl ta jména, tak neodpovídají tomu, co jste říkal o tom, že vám přišel písemný návrh versus návrh podaný ústně. Jestli jsem dobře vnímal, tak pořadí číslo jedna byl pan Polívka, jako druhého jste říkal, že budeme hlasovat nebo volit pana kolegu Černého, ale ten návrh byl podán ústně a mezi tím jste řekl řadu jiných jmen písemně. V tom případě ta jména, která jsou písemně, by měly mít přednost, pokud byla podána dříve, než byl nahlášen pan kolega Černý. Máte pravdu, je to skutečně tak, ta písemně ten seznam byl jiný. Takže pokud bychom hlasovali podle toho písemného seznamu a následně podle toho, jak se hlásili jednotliví zastupitelé,
tak ten seznam bude mít jiné pořadí v tomto případě. Pak bych tedy navrhoval ten původní záznam prohlásit za neplatný a přečíst nové pořadí. Tak ještě si to zkontrolujte, ještě dáme slovo tady zastupitelům. Kolega Palán, Davide, prosím. Pánové, obdrželi jsme v těch podkladech spolu s pozvánkou na toto jednání i platný jednací a volební řád. Kdybyste si ten volební řád načetli, tak tam je v článku 3, ten se jmenuje kandidáti, i způsob, jakým se podávají kandidatury. Odstavec 1 zní: každý člen zastupitelstva má právo kandidovat na funkci primátora, náměstku primátora, členů rady, předsedů a členů výboru zastupitelstva. Na funkci členů výboru zastupitelstva mají právo kandidovat také občané starší 18 let. Návrh může podat pouze člen zastupitelstva. Všechny návrhy, které někdo někde poslal poštou předtím, než byl složen slib, bych asi nepovažoval za relevantní. A to zároveň také v souvislosti s bodem nebo s odstavcem číslo 2, který zní: předsedající vyzve přítomné zastupitele k předložení návrhů na kandidáty. Návrhy se podávají písemně či ústně do uzavření kandidátek. Jo? Takže pouze ta jména, která byla načtena a navržena tady někým ze zastupitelů, jsou kandidáti v souladu s tímto volebním řádem. A myslím si, že to oznámené pořadí minimálně u prvních dvou jmen, pan Vlastimil Polívka a pan inženýr Daniel Černý, bylo zcela v pořádku tentokrát načteno. Tak děkuji. A znovu vracím slovo panu tajemníkovi tedy. Já bych doplnil, že ten písemný seznam jsem dostal od pana zastupitele Karla Lipmana před touto volbou. Kolega Krákora ještě. Já jenom chci upřesnit, že jsem podal návrh na pana magistra Jana Mareše ještě první. Jasně. Kolega Bystroň. Je to trošku absurdní diskuze, kolegové. Z volebního řádu, který máme k dispozici, by vyplývalo to, že návrhy lze podávat až poté, co předsedající vyzve k jejich podání. Čili pokud jako by někdo přinesl písemné návrhy na začátku celého jednání zastupitelstva nebo ještě před zahájením tohoto bodu, tak pochopitelně by to bylo předčasné a stejně tak by se asi mělo přistupovat k návrhu pana doktora Krákory, který podal ten návrh mimo ten bod ještě předtím, než ten bod byl zahájen. Ale samozřejmě snad víte, pro koho chcete hlasovat, a pořadí asi není úplně zásadní. Souhlasím s tím, že ta debata je absolutní a že pojďme klidně v jakémkoliv pořadí jednotlivé kandidáty zvolit, bez ohledu na to, jak byli nahlášeni, že stejně pravděpodobně budeme muset ten proces té volby projít celý, dokud nenaplníme ten finanční výbor. Kolega Lipman. Dobré pozdní odpoledne. Já jenom za nás, za Nový Sever, jsem ten písemný návrh podal po vyhlášení, akorát s tím, že teda se omlouvám, že jsem to měl tady kousek, takže jakmile to pan tajemník vyhlásil, tak já jsem to takhle předal. Takže to nebylo na začátku, jenom na vysvětlenou. Dobrá, poprosím tedy znovu, pane tajemníku, o kandidáta číslo 1, o kterém budeme hlasovat. Může to být taky Vlasta Polívka, tak v pohodě. A nebo úplně někdo přesně, abecedně je to. Kolega Bystroň, ještě Mariáne, prosím. Si vás neuvádějte pana tajemníka do neřešitelné situace, protože zatímco kolega Lipman sedí vedle něj a mohl mu ten papírek podat pod čarou, tak ostatní písemné kandidatury by se jen těžko vydávaly za podané v okamžiku, kdy to pan primátor vyhlásil, tak nabídněte mu nějaké řešení, aby se neocital v situaci, že to má řešit sám. Ještě kolega Komínek, Jarku, prosím. Dobré odpoledne všem. Já si myslím, že každý z nás ví, jak bude hlasovat. A přikláním se k tomu, co říká Marián, já bych, pojďme hlasovat, jak chcete. Třeba pospátme podle abecedy. To říkám, já budu hlasovat podle toho, jak si myslím, přesně že tak. Tam ty lidi budou, takže navrhněte někdo variantu, já se k ním přikloním. Proto jsem říkal, je to jedno, jakou. Proto jsem říkal, pojďme klidně začít od Vlasty Polívky. Ještě jednou kolega Palán, Davide, prosím.
Dobře, tak v tom případě já dávám tady ad hoc návrh, který je mimo ten náš platný volební řád. Pojďme ty kandidáty hlasovat v abecedním pořadí. Ještě kolega Komínek. Já jsem zapomněl říct, že kdokoliv kromě pana Palána podá návrh, pro ten hlasovat. Tak, pane tajemníku. Ještě Vladimír Kocen, Vladimíre, prosím. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, kolegyně a kolegové. Omlouvám se, že vstupuju tak pozdě v našem večerním jednání, ale mohl bych dostat zopakovaný seznam těch uchazečů. Já jsem se to malinko ztratil, omlouvám se. Tak, ještě kolega Štefanov, aby to nebylo málo, prosím. Dobrý podvečer. Já samozřejmě jako předseda mandátové komise, současně předseda finančního výboru, jsem si pečlivě zapisoval ty jména, přesně jak byly tady popisovaný. Souhlasím i tady s kolegou Krákorou, že opravdu to jméno říkal sice před tou volbou, ale mám tady to pořadí, prosím vás. Bez titulů, bez křestních jmén. Mareš, Černý, Polívka, Zahrádka, Petrilák, Šimek, Novotný, Lipman, Petra Matlachová, paní Libuška Zmátlová. Tak, děkuju, ale proces volby řídí předseda volební komise, přeci jen dle volebního řádu. Pojďme tedy už vrátit slovo zpátky předsedovi volební komise, kterou z variant si vybral, je vlastně úplně jedno, opravdu stejně ty jména projdeme pečlivě volbou. Tak poprosím, pane tajemníku, řekněte první jméno, o kterém budeme hlasovat, jestli vytáhnete z klobouku, kterou bude podle ABCD nebo podle nějakého, já myslím, že v tuto chvíli úplně irrelevantní. Prosím. Abychom zabránili nějakým spekulacím a dohodům, navrhuji, abychom hlasovali podle ABCD. Tak chcete k tomu hlasování, že budeme hlasovat podle ABCD, stvrdit si to hlasováním? Chceme. Kolega Rinda, ještě Davide, prosím. Děkuji za slovo. Vzhledem k tomu, že jsem tu diskuzi otevřel a úplně jsem tam tak nemířil, ale tak si dovolím taky uzavřít. Samozřejmě můžeme postupovat, jak se nám zachce. Já jsem pouze reagoval na to, že si 10 minut, možná 15 minut předtím kolega Palán zpochybňoval, co si v rámci volebního řádu. Já jsem pouze jako reagoval na to, že volební řád něco říká. Říká to, že se má hlasovat tak, jak byli kandidáti předloženi. Pokud byli písemně předloženi kandidáti, tak z logiky věci byli předloženi dříve, než ten, kdo byl nahlášen ústně. Taky s tím problém nemám, můžeme hlasovat podle abecedy. Pouze jsem chtěl říct důvod, proč jsem tu diskuzi otevřel. Ale pokud chcete ad hoc se vždycky řídit mimo řády, tak je nemusíme schvalovat a jednejme úplně bez nich. Kolega Komínek. Dobře, tak budeme hlasovat podle abecedy. Nicméně tohle volební řád nezná, takže nejspíš si myslím, že jsme měli schválit výjimku z volebního řádu a odsouhlasit si, že budeme hlasovat abecedně. Kolega Černý. Byl tady jednoduchý návrh od pana Palána, abychom hlasovali podle ABC, tak pojďme hlasovat jeho návrh a buď projde nebo ne, a pokračujeme, prosím. Tak jsem domluvil. Tak, hlasování číslo 48, návrh kolegy Palána, prosím, o hlasování jmen podle abecedy v tom pořadí, už jsme se do toho trošičku zamotali. Hlasování číslo 48, hlasujte, prosím, teď. Pro, kdo nebyl proti, 7 se zdrželo. Návrh byl přijat, hlasujeme podle abecedy. Pane tajemníku, doufám, že v mezidobí jste si připravil abecedně jednotlivá jména. Pracuji na něm. Prosím, 5 minut přestávku. V tom případě 5 minut přestávka. Tak, mám zprávu z Velína volební komise, že abecední seznam je hotov. Předpokládám, že sedíme všichni na svých místech. Tak, můžeme pokračovat. Poprosím tedy, pane tajemníku, podle abecedního seznamu o prvním navrhovaném pořadí dle abecedy, ať můžeme začít proces volby.
Tak prvním navrhovaným jménem je pan inženýr Daniel Černý. Tak, děkuji. Hlasování číslo 49. Jenom připomínám, že hlasujeme na jednotlivé členy finančního výboru. Hlasujte prosím teď. Proti 4, 18 se zdrželo, návrh nebyl přijat. Poprosím o další jméno. Druhým jménem v pořadí je pan Karel Lipman. Hlasování číslo 50, hlasujte prosím teď. Pro, nikdo nebyl proti, 7 se zdrželo, návrh byl přijat, pane tajemníku. Ano, třetím jménem v pořadí je magistr Jan Mareš, MBA. Hlasování číslo 51, hlasujte prosím teď. Pro, nikdo nebyl proti, 9 se zdrželo, návrh byl přijat. Pane tajemníku. Ano, čtvrtým jménem v pořadí je paní inženýrka Petra Matlachová-Koníčková. Hlasování číslo 52, hlasujte prosím teď. Pro, nikdo nebyl proti, 11 se zdrželo, návrh byl přijat. Pane tajemníku, myslím, že to byl třetí člen výboru, provolený. Čtvrtý. Ano, zvolený třetí, ano. Třetí zvolený, tak to myslím. A čtvrtý volený. Tak pátým jménem v pořadí je pan inženýr Jan Novotný. Tak, hlasování číslo 53, hlasujte prosím teď. Proti 3, zdrželo se 29, návrh nebyl přijat. Pane tajemníku. Šestým jménem v pořadí je pan magistr Milan Petrilák. Hlasování číslo 54, hlasujte prosím teď. Pro, zdrželo se 6, nikdo nebyl proti, návrh byl přijat. Ano, sedmý jméno v pořadí je pan Vlastimil Polívka. Hlasování číslo 55, hlasujte prosím teď. Nikdo nebyl proti, 4 se zdrželi, návrh byl přijat. Pane tajemníku, myslím, že to je pátý zvolený. Ano, prosím. Tak, dalším jménem v pořadí bude pan Filip Šimek, diplomovaný specialista. Hlasování číslo 56, hlasujte prosím teď. Pro, zdrželo se 8, proti nebyl nikdo, návrh byl přijat. Předposledním jménem, o kterém budeme hlasovat, je pan magistr Jaroslav Zahrádka. Hlasování číslo 57, hlasujte prosím teď.
proti, 8 se zdrželo, návrh byl přijat. A posledním desátým jménem a zároveň posledním osmým členem finančního výboru budeme hlasovat budeme hlasovat o paní Libuši Zmátlové. Tak, hlasování číslo 58, hlasujte prosím teď. Proti 1, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Pane tajemníku, prosím, seznamte nás výsledky hlasování a volby. Tak, za členy finančního výboru byli zvoleni následující zastupitelé. Následující občané. Pan Karel Lipman, pan magistr Jan Mareš, paní inženýrka Petra Matlachová-Koníčková, pan magistr Milan Petrilák, pan Vlastimil Polívka, pan Filip Šimek, diplomový specialista, pan magistr Jaroslav Zahrádka a paní Libuše Zmátlová. Jako předsedou byl zvolen pan inženýr Milan Štefanov. Děkuji. Tak konstatuji tedy, že finanční výbor máme komplet a zároveň tedy může potom prostřednictvím svého předsedy svolat a začít projednávat rozpočet města pro příští zasedání zastupitelstva. Tak. Nyní se dostáváme k bodu návrh na stanovení odměny za výkon funkce neuvolněným členům zastupitelstva a předsedům komisí. Ještě tady, ale tak připomínka poměrně relevantní, jestli chceme ještě předsedům usnadnit práci v tom, že bychom stanovili počty těch ostatních výborů, ale možná na příštím zastupitelstvu, možná podle členů bychom mohli případně upravit počet členů i jednotlivých výborů. Stanovit to dopředu, když zase nevím počty návrhů. Obojí je možné, jak byste chtěli případně, ale samozřejmě není to na programu příště. Tak, to byl tedy bod zařazený mimořádně, schválen samozřejmě kolegy Bystroně. Teď se dostáváme na návrh na stanovení odměny za výkon funkce neuvolněným členům zastupitelstva a předsedům komisí, kteří nejsou členy zastupitelstva. Tak, poprosím o diskuzi. Kolega Polívka, Vlastíku. Dobrý podvečer všem. To navržené usnesení, které máme v materiálech, je víceméně alternativní. První bod vlastně by prodlužoval ten stav roku 18, že nebyl to stav celého volebního období nebo funkčního období, ale stav roku 18, s tím, že pak je tam alternativně bod druhý, případně tedy návrh na jiné stanovení odměn. Já jsem připravil návrh, který jste dostali vlastně už při prezenci do materiálu, který vychází z toho, že v těch tabulkových odměnách toho nařízení vlády 318 roku 17 v každé té odměně za jinou funkci než je odměna zastupitele, ta základní odměna zastupitele je zastoupena. Vychází to jednak z toho, že při kumulaci funkcí nebo do kumulace funkcí není možné pro souhrnou odměnu, není možné zahrnout odměnu zastupitele a jednak to také uvádí metodika ministerstva vnitra, která natvrdo konstatuje, že ty další odměny s tou odměnou zastupitele již počítá. Takže ten můj návrh spočívá v tom, že při každé druhé a třetí funkci víc než tři funkce není možné kumulovat. Nemáme na mysli funkci zastupitele, ale pokud je někdo například radní, předseda a člen nějakého výboru nebo komise, tak
tu odměnu za tu nejvyšší funkci nebo nejvyšší odměnu za funkci dostane v plné výši a v té taky dostane odměnu zastupitele. A u druhé a třetí funkce bude ta základní odměna zastupitele odečtena, protože by nebylo v pořádku, aby zastupitel, který má například tři funkce, dostával tu základní odměnu zastupitele třikrát. Od toho se také odvíjí případná odměna pro předsedu komise z řad nezastupitelů. Tam by určitě nebylo správné, aby dostával odměnu té plné výši, když říkáme, že ta výše obsahuje odměnu zastupitele, takže pokud by byl předseda komise z řad občanů nezastupitelů, je třeba tam tu základní odměnu zastupitele odečíst. Jak se to promítne do situace, která tady byla vlastně naposledy v tom září, v tom konci toho předchozího funkčního období, máte v té tabulce. Samozřejmě, že tenhle návrh má také pozitivní dopad na rozpočet města. Lze říci, že by se za rok ušetřilo 640 tisíc rozpočtu, za celé funkční období pak více než 2,5 milionu korun. Tak, děkuji. Vše? Tak, bod tedy představen, návrh kolegy Polívky taky. Pojďme do případné diskuzi. Tak, nevidím nikoho přihlášeného. Dobře, ani teď na prostor k nádechu, ani tak nikdo nechce diskutovat. Poměrně vždycky tenhle ten bod jsme dlouho diskutovali, jestli má být odměna, jaké výši, jestli se slouží a kolik práce to je, jestli... Dobře, pojďme tedy hlasovat. Předpokládám, že je to protinávrh, čili budeme hlasovat o návrhu Vlasty Polívky jako první. Pojďme tedy k samotnému hlasování. Hlasování číslo 59. Hlasujte, prosím, teď. Pro 11, proti 2. Zdrželi se 21, návrh nebyl přijat. Kolega Bystroň, Mariane. Dobře, děkuji. Poprosím tedy o hlasování původního usnesení, tak jak bylo předloženo zastupitelům. Hlasování číslo 60, hlasujte prosím teď. Pro, proti 1, zdrželo se 11, návrh byl přijat. Dobrá, tam jsou dvě varianty usnesení, byť teda tady mám to číslováno jako jednu. Předpokládám tedy, že se hlasovala ta první, ale pojďme si to ještě jednou ověřit. Zastupitelstvo, Marianne? Jestli mohu, teď, když mi procedurální pochybení dává možnost k tomu vystoupit, já bych ocenil, kdyby kolegové, kteří zvolili tu původní variantu, přece jenom přišli s nějakými argumenty. Celkem nepřekvapuje, že vyhraje nějaký návrh, pro který hlasuje většina, to je správné, ale očekával bych, že pokud někdo si myslí, že ten původně navržený návrh je lepší než to, co předložil kolega Polívka, tak by mi přišlo rozumné a i vůči kolegovi Polívkovi
slušné, kdyby ty argumenty přednesl na veřejnosti a nejenom tím, že bude hlasovat. Takže samozřejmě nikoho nemůžu nutit, aby svůj názor na zastupitelstvo obhajoval. Poměrně dlouhý prostor dával pro to, aby se někdo přihlásil. Nebylo tomu tak. Dobře, teď jenom bych se teda ještě ověřil zpátky k tomu hlasování. Samozřejmě pojďme si to ověřit znovu a to hlasování předtím tedy považujte za zmatečné. A návrh toho usnesení, a byť tedy znovu se omlouvám, mám ho tady pod číslem 1, jenom jako variantně jako 1, nemá variantu 2, tak ho přečtu. To bylo podle mého míněno to, o čem jsme hlasovali. Kdyby tomu bylo jinak, poprosím tedy, aby se někdo přihlásil, případně ozval. Zastupitelstvo statutárního města Chomutova, a to je ta varianta 1, schvaluje výši odměn za výkon funkce neuvolněným členům zastupitelstva podle nařízení vlády číslo 318/2017 sbírky v maximální výši ode dne 21.11.2018. V případě jakékoliv změny právních předpisů budou odměny poskytovány v maximální výši, kterou právní předpisy umožní, a to vždy ode dne účinnosti takové změny. V případě souběhu funkcí bude odměna poskytnuta ve výši souhrnu odměn maximální výši dle ustanovení paragrafu 74 odstavce 3 zákona o obcích. Předsedům komisí, kteří nejsou členy zastupitelstva, budou odměny poskytovány ve stejné výši, jako by byly členy zastupitelstva. A předsedům a členům výborů a komisí vzniká nárok na odměnu dnem zvolení do funkce. To bylo tedy mnou míněno jako návrh usnesení předloženo. Tak. Znovu tedy nevidím nikoho přihlášeného, tak to přečtené kolega Štefanov. Dobrý podvečer. Zpráva mandátové komise. V současné době je přítomno 34 zastupitelů. Jsme usnášení schopní. Děkuji. Tak poprosím tedy o vyjádření znovu hlasování číslo 61. Kolega Koten, Vladimíre. Já se omlouvám, že vstupuji tak pozdě, ale musím dát zapravdu kolegovi Bystroňovi, protože si myslím, že pan Polívka tady upozornil na metodický pokyn ministerstva financí, které něco doporučuje. A v podstatě nikdo se z těch, kteří minule hlasovali pro návrh, pro usnesení, které jste tady četl, tak nikdo neřekl argument, proč nemáme doporučení ministerstva financí respektovat. A vůbec se nevyjádřil žádným argumentem proti návrhu pana Polívky. Vzhledem k tomu, že to je ustavující zastupitelstvo, předpokládám, že u těch nováčků je to jenom pouze neznalost, že se mohou vyjádřit. Jinak samozřejmě souhlasím s panem Bystroněm, nemůžeme nikoho nutit, aby se vyjadřoval, nicméně sedíme tu a dívají se naši voliči na nás. Děkuji. Tak, děkuji. Ještě kolega Palán. Davide? Já bych chtěl v tomto případě upozornit, že podle toho materiálu předkladatelem, pane primátore, jste vy osobně. Tak není důvod čekat, až se někdo přihlásí do diskuze a můžete ten návrh jako předkladatel zdůvodnit sám. Tak, děkuji. Znovu připomínám, že ten prostor pro diskuzi byl poměrně velký, nikdo ho nevyužil a nevyužiju ani já. Pojďme zpátky tedy k hlasování číslo 61 o tom usnesení, tak jak jsem ho přečetl, jenom abych si byl jistý a případně zapisovatelky si byly jisté v tom, že jsme všichni věděli, o čem jsme hlasovali. Hlasujte tedy prosím teď. Jo, tu, kterou jsem přečetl, ta varianta číslo 1. Pro 24, proti 2, zdrželo se 8, návrh byl přijat. Tak teď se dostáváme do náhrady ušlého výdělku neuvolněným členům zastupitelstva pro funkční období 18-22. Otevírám diskusi. Kolega Polívka, vás to prosím.
U prezence jste rovněž dostali pozměňovací návrh k tomuto bodu. V tom původním návrhu, který jsme dostali do materiálu, je pro tu situaci, kdy uchází výdělek fyzickým osobám podnikajícím, vlastně prodlužuje ten současný stav, kdy jsme měli nebo máme určenou tu náhradu ve výši 250 korun za hodinu a maximálně 2000 korun za den. Jak se správně v té důvodové zprávě uvádí, 1.1.18 došlo ke změně zákona. Změna spočívá v tom, že už není nutné tu náhradu určovat vždy jenom na kalendářní rok, proto ten návrh je na celé funkční období, rok 2018 až 2022. Ale proti tomu předchozímu znění je tam povinnost pro zastupitelstvo tu náhradu určit v sazbě hodinové, což samozřejmě máme, to je v pořádku, ale také v souhrnné částce za kalendářní měsíc. To ten návrh usnesení neobsahuje, proto ten můj pozměňovací návrh s tím, že určuje tu maximální částku za měsíc ve výši 6 000 korun a v důvodové zprávě uvádím, jak jsem k té částce došel. Pokud se sejdou ta jednání při více funkcích, jednak zastupitelstvo, jednání rady, jednání poradních orgánů, vycházím z hodinové dotace 24 hodin, krát 250 na hodinu, je částka uvedená 6 000 korun za měsíc jako souhrná. To je všechno. Děkuji, kolega Palán, Davide, prosím. Děkuji za slovo, protože ta rozprava je aktuální zjevně i u tohoto bodu, tak opět jsem nahlédl do jednacího řádu zastupitelstva města, článek 5, odstavec 8. Každý bod jednání uvede předkladatel, kterého určí rada města, zpravidla z řad pracovníků magistrátu nebo členů zastupitelstva. Předsedající nebo pověřený člen rady města doplní vystoupení předkladatele o stanovisko rady města. I tady stanovisko předkladatele a zdůvodnění toho návrhu, proč nemají být třeba ty výše nějak omezeny. Stejně jako u toho předchozího bodu, kde jste prostě navrhl, pane primátore, poskytování odměn v maximální výši, chybí tomu jakékoliv odůvodnění a zdůvodnění. Já vás opět žádám, abyste to stanovisko předkladatele k tomu zde přednesl. Děkuji, že mě žádáte. Já opět nevyužiji svého prostoru pro doplnění informací tak, jak byly předloženy. Jste je obdrželi, nemám, co bych tomu dodal. Tak, předpokládám, že můžeme hlasovat o návrhu kolegy Polívky. Hlasování číslo 62, hlasujte prosím teď. Proti nebyl nikdo, 23 se zdrželo, návrh nebyl přijat. Ještě kolega Bystrom, Mariane, prosím. Já nevím, jestli kolegové, kteří o tom hlasovali, rozumí tomu, co vlastně mi Polívka říkal, ale ten návrh toho usnesení je připraven v rozporu s zákonem, respektive podle starého platného, podle starého znění toho zákona, které vyžadovalo, aby zastupitelstvo stanovilo maximální odměnu, opravdu za týden. Jenom stanovit paušální odměnu bez nějakého omezení. Ale v novém platném zákoně je řečeno, že je třeba, že zastupitelstvo musí stanovit maximální částku za měsíc. Čili nejedná se tady o politiku, ale jenom na dodržení zákona. Jestli mohu požádat zástupce právního oddělení, aby to nějak komentoval, prosím. Tak poprosím tedy. Můžeme si počkat na mikrofon, já nevím, proč nemáte mikrofon. Že jsme připraveni s mikrofonem na případné dotazy. Stanovuje povinnost zastupitelstvu, že se ta odměna musí určit maximální měsíční výši, nicméně
Nicméně jsem toho názoru, že když stanovíme maximální denní výši, tak je logické, že měsíční výše je násobek dnů v měsíci. Takže jako není úplně nezbytně nutné to usnesení upravovat. Jako je to možné, je možná vhodné, ale nutné. Kolega Polívka, Vlasto, prosím. Já se domnívám, že není problém, když někdo uzná svoji chybu, pro Bůh. Jestliže máme víc toho, že maximální částka by měla být 2000 krát 30 dnů, 60 tisíc, to snad nemůže nikdo ani teoreticky myslet vážně. Kolega Černý. Já mám takové obavy, že mnoho zastupitelů vůbec nerozumělo tomu, co pan Polívka tady přednes v těch posledních dvou návrzích. My tady nerespektujeme vůbec jako doporučení ministerstva ani zákon, tak čekal bych aspoň od členů finančního výboru, že budou trochu přemýšlet o tomhle. Díky. Já, i kdybych třikrát souhlasil, neustále vyzývám k tomu, aby se někdo doptal, diskuze v rámci toho, ať pojďme argumenty přetřásat. Kolegyně Hánová. Já bych k tomu chtěla říct, že jsem četla manuál Evropské unie, a tam byla snad stanovená maximální výše 55 tisíc pro uvolněný zastupitele. Tudíž ta částka, jakože někdo řekne, že 60 tisíc je neadekvátní, tak zákon počítá, že uvolněný zastupitel by mohl brát i 55 tisíc podle tabulek. Takže a nikdo tady nebude pracovat každý den, že by byl každý den si násobil ty 2 tisíce. Jo. Takže si myslím, že to není v rozporu. Tak já úplně nevím, jestli teďko všichni teda, nechci samozřejmě dávat za pravdu obou pánům, ale jestli je potřeba se na tohleto podívat trošku zevrubně, jak chcete jako mít trochu na to čas, a to myslím tím všichni, kteří, předpokládám, že všichni rozumí, ale kdyby náhodou se na to chtěli podívat ještě ze strany toho pohledu kolegy Polívky, jestli bychom tenhle ten materiál mohli šoupnout na 12.12. a po nějaké předchozí diskuzi, možná i projetí finančního výboru, tak pak samozřejmě možná bychom trochu usnadnili tu cestu tomuhletu materiálu. Ale nevím, jestli tím neporušíme nějaký, i když tam se to dá dát i zpětně, podle mě to nutně nemusí být, možná pro těch 14 dní, Lenko, nevím, mrkněte. A možná tím trochu získáme čas pro dostudování. Kolega Černý, ne? Já jsem chtěl přesně navrhnout to samý, Marku, jako ty, klidně si to uvěřte na ministerstvu, aby jsme dostali doporučení a buď to dneska stáhneme, nebo to budeme revokovat 12.12. Díky. Tak, nevím, koukám významně na ekonom, na právníky, jestli to můžeme v případě stáhnout z programu dnešního jednání a vrátit se k tomu 12.12. už. Kolega Drlý, Láďo, prosím. Já bych chtěl upozornit na to, že jsme přijali dvě usnesení, která jsou platná. Nicméně každé usnesení je možné revokovat, takže bych doporučoval, pokud nám úředníci řeknou, že jsme se dopustili nějaké chyby, nebo že to řešení, které navrhuje pan Polívka, je výhodnější, můžeme ta dnešní usnesení 12. zrevokovat. Takhle pro rozpočet. Nicméně usnesení jsou platná. To je jasný. To, kdybychom stahovali bod tohoto, tak samozřejmě bychom s tím museli revokovat ten bod předchozí, aby jsme se věnovali tomu komplexně. Mariane? A jenom technicky, já si myslím, že o tom jsme hlasovali o protinávrhu, který neprošel, ale o tom původním návrhu jsme podle mého názoru nehlasovali, takže nemáme dvě platná usnesení. Opravte mě, jestli se mýlím. Je to tak. Je to tak. No, takže nemáme dvě platná usnesení. Ale mohu-li doplnit, tak samozřejmě předkladatel může ten navrhnout stažení toho bodu. Ne, teď myšlím to, co rád udělám, nicméně, jestli tím nezpůsobíme nějakou zásadní komplikaci. Dobrá, dejme tedy dneska po, a tak bývá to na ustavující zastupitelství obvykle, dejme přestávku a ať můžeme správně rozhodnout o tom, jestli nezpůsobíme nějaký problém, 10 minut a vraťme se za 10 minut, tak to můžeme jako jeden z posledních bodů zprovodit ze světa. Thank you.
Tak kolegyně, kolegové, poprosím na svá místa. Nevím, jestli někdo už v této pokročilé hodině opustil, tak bych poprosil předsedu mandátové komise, aby nás seznámil s aktuálním stavem počtu zastupitelů přítomných. Hezký podvečer. V současné době máme 18:15, je přítomno 32 zastupitelů, to znamená, jsme usnášení schopní. Děkuji. Tak, po krátké přestávce teda a dohodě s právníky, úředníky jsme došli k tomu, že můžeme ten bod odhlasovat a stáhnout, myslím tím ale to stažení odhlasovat. Proběhne finanční výborem, tak jak by asi měl, a vrátíme se k němu 12.12. už tedy s návrhem řešení. Oba dva diskutující pánové, jak Vlasta, tak Karel, jsou ve výboru, tak samozřejmě tam ta diskuze bude potom na místě. Tak poprosím tedy návrh na stažení tohoto bodu z programu dnešního jednání, hlasování číslo 63. Kdo je pro, hlasujte teď. Pro, nikdo nebyl proti, 6 se zdrželo, návrh byl stažen s tím, že tedy projednán bude na finančním výboru a vrátí se sem 12.12. Tak, dostáváme se k bodu rozprava zastupitelů, který nahlásil kolega Drlí, tak předávám hned slovo tedy a pojďme k tomu. Vládě, prosím. Tak já, jak už jsem avizoval, bych se rád zeptal pana kolegy Palána, kde sebral, že se na mě jako na krajského zastupitele nebo krajského radního pro investice připravuje trestní stíhání. Má snad takové dobré styky s policií České republiky nebo na mě osobně podal udání? Nevím, kde se tuto informaci sehnal, pane kolego. Tak já nechám tedy reagovat. Davide, prosím. Pane Drlí, to, co jste tady předtím přečetl, to je z mého osobního profilu nebo osobního politického veřejného profilu na Facebooku vyjádření. Není to žádné stanovisko pro Chomutova, je to moje stanovisko osobní, to abych řekl za prvé. Za druhé, já jsem tam neuváděl nic takového, jako že já na vás něco podávám, nebo prostě, nebo že mám nějaké informace od policie, to jako mi nepřísluší nějak komentovat. A hlavně bych vám chtěl připomenout několik skutečností. V tom minulém funkčním období jsme připravovali nějaký jednací řád, který prošel dlouhými peripetiemi a pak byl jsem předložen do zastupitelstva a byl jste to vy, kdo osobně intervenoval pro to, aby ten jednací řád přijat nebyl. Tímž nám zůstal tento historický, podle kterého jednáme dnes a stále prostě zjevně nejste schopni se ani podle něj řídit, nejste schopni předkládat a zdůvodňovat své návrhy a stejně tak vy jste ho asi nečetl, protože dotazy zastupitelů, sice ten jednací řád zná, ale dotazy se podle něj kladou členům rady, předsedům výborů, nikoli řadovým zastupitelům. Tak, dovolím si přeskočit teda kolegu Mareša a vrátím zpátky do hry. Vládě Drlího, Vládě, prosím. Takže, pane kolego, vy na svých stránkách jen tak beze všeho, bez jakéhokoliv podkladu, dáváte informace, ze kterých si občané nebo návštěvníci vašich stránek můžou usoudit, že se chystá trestní oznámení, že já na kraji v investicích dělám něco nekalého a že mi tam to trestní stíhání hrozí. Jen tak z ničeho nic. To, jak jsem hlasoval o jednacím řádu, to sem přece nepatří, na to jsem se vás neptal. Mě zajímá vyloženě to trestní oznámení, jak jsem na to přišel. A co dělám na krajských investicích špatně, podle vás? Tak, kolega Palán, Davide, prosím.
Pane primátore, já využiju zařazení tohoto bodu, abych se zeptal vás na jeden dotaz. Podle webových stránek... V tom případě jste nebyl v pořadí, já jsem se řekl, chcete reagovat na Ládu. Já jsem se normálně hlásil. Blikal už předtím kolega Mareš, tak dobře. Teda slovo kolegovi Marešovi, přihlašte se znovu, prosím. Tak, děkuju za slovo, Marku, ještě jednou dobrý večer, teď už teda večer, protože jsme v rozpravě, nejsme teda v dotazech zastupitelů, ale ten pojem se mi skutečně možná líbí víc než dotazy zastupitelů. Já učiním jeden dotaz, Milane Merci, k tobě. Zeptám se, protože jsi se dostal do pozice uvolněného náměstka, jakým způsobem máš zajištěn domeček, protože prosperuje, mám-li to říct takto, je rozjetý a podobně, a jestli počítáte, teď musím říct jakoby radu, s tím, že se vyhlásí výběrové řízení na zastupujícího ředitele po dobu, kdy ty budeš ve funkci uvolněného náměstka. Děkuju. Tak, dovolím si tady přeskočit kolegu Komínka a dám slovo pro odpověď panu náměstkovi, prosím. Takže v této chvíli nevím, jestli se bude vyhlašovat výběrové řízení. Moje řešení je to, že by pan zástupce, pan Malárek, který v této chvíli je statutárním zástupcem, byl, nevím, jestli se vyjádřím úplně přesně, určeným ředitelem, protože by asi pravděpodobně nemohl být jmenován, ale byl by určeným a převzal by veškeré funkce ředitele. Tak, kolega Komínek, Jirku, prosím. Tak, protože už tady bylo změněno dneska moje jméno, tak bych taky zareagoval. Ono na jednu stranu se říká demokracii všechno, co se komu líbí, a když někdo se ozve, tak už demokracie není. Možná, že pane Paláne, proto se vás tady ptá pan Delí, protože asi těžko s vámi přijde do kontaktu někde jinde než tady. Já osobně bych taky nevyhledával setkání s vámi někde jinde než tady, proto se vás taky chci zeptat na to samé, vy jste tam psal, že soudruh náměstek hejtmana bude vyšetřován a uviněn za čachy v dopravě. Zaprvé bych chtěl říct, že asi slovosled není soudruh náměstek, protože není tady rok 89, takže je to asi náměstek soudruh Komínek, když už to bylo dřív, poslování soudruzí, dneska už to není. A už ne vůbec pro vás, pane Paláne, tohle slovo, teda jsme s mou spojitostí. Nicméně, jako to, co vy si dovolíte, jak vy dovolíte kolem sebe urážet lidi a jen tak, jako ministrní nasadili, že někdo je vyšetřován a je trestně stíhán a někdo je obviněn a Bůh ví co. Já asi od vás ani nechci žádné vyjádření a vysvětlení a jenom jste jí mluvíte o tom, že protože bohužel kolega Delí ten Facebook nemá, ale mnoho našich členů nám posílá to, co tam píšete, a pokud vy tam píšete například to, že máte problém spolupráce ne s KSČM, ale se mnou a s kolegou Delím, tak to je možná hezký, ale nicméně smutný v tom, že s vámi tu spolupráci odlišuje daleko více lidí, než vy naopak. Takže já si k tomu reakci nechci, ale možná, že bude vhodné, až se vás dotáže někdo v nějakém vyšetřování, podání, vysvětlení, co jste mysleli tím, že veřejně označujete někoho za to, že dělá čachry dopravě, tak si myslím, tu odpověď připravte. Tak teď tedy, Davide, prosím. Dobře, já tedy nejprve odpovím, než položím ten svůj dotaz. Já jsem tam, bylo by korektní, kdyby to možná pan Drví, jestli to má někde před sebou, znovu přečetl. Nicméně já jsem tam netvrdil nic takového, jako že na vás je podané nějaké trestní stíhání. Já jsem tam pouze konstatoval to, že lze typovat, na koho z vás dvou bude podáno dříve. To jsou významově jiné věci. A samozřejmě, pane náměstku, soudruh tam bylo použito pejorativně, to říkám otevřeně. Věcně tady všichni přece jako víme v Ústeckém kraji, a nejenom už v Ústeckém kraji, v celé republice víme, že jste předtím vysoutěžili vlastně dopravce za podmínek, které nejsou po dobu smlouvy ani schopni jim dostat, že už vynechávají spoje, kraj to momentálně řeší tím způsobem, že zakládá vlastní dopravní podnik, takže se blížíme pravděpodobně tomu, že budeme mít nejdražší dopravu v celé republice. A stejně tak tady pro nové kolegy z opozice i z té skryté opozice, kteří hlasovali pro tuto radu výměnou za jiné funkce,
bych připomněl ještě jednu skutečnost. V minulém funkčním období kontrolní výbor řešil mimo jiné vlastně ustanovením kontrolní skupiny vlastně záležitosti, které se týkají toho integrovaného projektu rozvoje města, těch zadních Vinohrad. Zjištění kontrolní skupiny byly v některých záležitostech natolik závažné, že jsme zjistili, že třeba některé vady na dílech nebyly vůbec reklamovány, že neexistuje nebo nebyla třeba ani dokumentace skutečného provedení těch staveb toho Aquasvěta založena, nevím, jak proběhla tedy ta kolaudace tehdy, a je tam spousta otázek. A pan inženýr Drlí, který je celou tu dobu členem rady města, dostává tedy jako člen rady města informace k těmto záležitostem průběžně. Je teda mu znám i fakt, že firma Artech, která dělala technický dozor investora, za což za ty zadní Vinohrady fakturovala téměř 20 milionů korun, tak vlastně neodvedla dobře svou práci, není dokumentace skutečného provedení těch staveb a město toto ani nereklamovalo. Upozornil jsem tehdy v souladu s revizním řádem výboru zastupitelstva, jak zastupitelstvo, tak pana primátora předtím osobně o podezření spáchání trestného činu zanedbání povinnosti při správě cizího majetku. Pan primátor mi na to osobně odpověděl e-mailem, že on na tom nic takového neskladává a žádné důsledky z toho nevyvodí. Pan inženýr Drlí, který je zároveň náměstkem na kraji, má všechny tyto informace a pokud jsem zaznamenal správně, tak ta firma Artech, která dělala technický dozor investora na těchto stavbách, normálně spolupracuje na investičních stavbách kraje, třeba Lounská galerie a dále. A teď bych rád položil svůj dotaz na pana primátora. Z webu města jsem se dozvěděl v té sekci zastupitelstvo, že je naplánované jednání zastupitelstva na 12.12. Nicméně chtěl bych vědět, jak se k tomu došlo, protože jsem hledal tedy ve všech zápisech rady, ve všech ustanoveních rady města. My jsme měli schválený plán činnosti a náplně práce zastupitelstva pro druhé pololetí do 30.9. tohoto roku. A další návrh má dát rada. Já jsem to nikde z žádného zápisu rady nevyčetl, že tak rada učinila. Jenom tam vidím někde nějaké datum a na programu jednání dnešního zastupitelstva bod časového programu a náplně jednání zastupitelstva chyběl. No, tak chtěl bych vysvětlit, proč nebylo v tomto postupováno podle jednacího řádu. Děkuji. Tak musím říct, že máte pravdu. V době, kdy už rada nezasedala, nebylo zastupitelstvo, tento termín jsme určili po dohodě s úředníky jako jediný vhodný pro případné schválení rozpočtu, tak aby byl v termínu. Není v pondělí proto, protože je krajské zastupitelstvo, proto vychází na středu. A jestli to má vnímat jako návrh pro to, aby jsme si plán práce a toto konkrétní zastupitelstvo ještě odsouhlasili dnes, a pojďme do toho. Ale jestli považujete tento termín za neakceptovatelný, nemusíte chodit, my to odpracujeme za vás. Kolega Mareš. Já jsem se hlásil do diskuze, protože tam bylo napsáno, do diskuze se nikdo nehlásí, tak jsem se přihlásil na té obrazovce. A chci se zeptat, Jardo, ty máš nějakou reakci směrem k panu zastupitelu Palánu, tak já dám přednost Jardovi. Jarku? Víte, pane Paláne, je škoda, že jako asi my dva si v životě spolu nesedneme a nepopovídáme si. Možná byste se dozvěděl plno věcí. Vy tak jako vypadá to, že rozumíte všemu, ale ve skutečnosti pouze povrchně. Vy vůbec nevíte o tom, o čem mluvíte. Absolutně nic. Soutěže na dopravců Ústeckém kraji byly připraveny vládou ODS v Ústeckém kraji. My jsme přišli na kraj, soutěže už běžely. Nicméně jsme se s nimi stotožnili, dosoutěžili jsme ÚHOS, na který byly podané stížnosti, shledal, že byly v pořádku ty soutěže podle zákona o zadávání veřejných zakázek.
Bohužel jeden z několika dopravců si neplní, co má, a aby cestující nezůstali na zastávkách, tak jsme řešili, co s tím. Jestli máme nejdražší dopravu nebo nemáme, to je druhá věc. Podstatné je to, že pro ty lidi v tomhle počasí přijde autobus. A nevím, jak by se stvářil vy, kdyby s vámi nasmluvaný dopravce do Horní Dolní nepřijel pro děti a vy jako rodič jste trnul, když jste v práci, jestli pro to vaše dítě přijede nebo nepřijede autobus. Proto jsme rok před oficiálním spuštěním dopravní společnosti Ústeckého kraje převzali některé závazky jednoho z dopravců, podotýkám. Je to pouze jeden z dopravců, který má problémy. A je to proto, abychom zabezpečili to, co musíme, protože tento nebyl schopný zabezpečit. Proto jsme si museli půjčit, na to si narážíte, autobusy, které nemáme, a ano, ty nás stojí 22 Kč na kilometr. Jinak nejdražší dopravu zdaleka nemáme, za dopravu, za současné ceny, za které jezdí dopravní společnost Ústeckého kraje, tak jsou řádně vysoutěžené například v Moravskoslezském kraji, nebo ve Zlínském kraji, nebo v Libereckém kraji. Takže vaše vyjádření na Facebooku, že Komíry dělá čachy v dopravě, pokud to myslíte pozitivně, že nám ta doprava začíná fungovat konečně znovu tak jako dřív, tak to beru. Děkuju. Tak, kolega Mareš, Honzo, prosím. Tak splním tu dikci, že tam bylo napsáno do diskuze, se nikdo nehlásí, já skutečně se hlásím do diskuze. Možná v živé paměti mnozí z vás máte jednu z posledních zastupitelstev v minulém volebním období, kdy tady padla určitá kritika práce úředníků. Myslím, že to bylo u projednávání nějakého bodu kolem majetku. Protože skončila moje mise náměstka primátora, já bych chtěl poděkovat všem úředníkům magistrátu, všem, se kterým jsem měl tu čest spolupracovat napřímo, ale také ne napřímo, všem ředitelům organizací a jejich zaměstnancům za skutečně vynikající spolupráci. Tak jak občas padá, ne, že bychom si názorově úplně se ve všem sedli, ale hledali jsme řešení a skutečně si toho vážím, takže vám moc krát děkuji a těším se na další spolupráci. Tak díky. Kolega Drlý, Láďo, prosím. Já mám už jenom odpověď, ani ne tak pro pana Palána, ten to stejně asi nepochopí, spíš pro vás ostatní. Když se začala stavět nebo realizovat investiční akce na Zadních Vinohradech, tak jsem byl stejně opoziční zastupitel, jako jste vy, takže rozhodně jsem tu akci nemohl ovlivňovat. To, že firma Artech, nebo v jakém stádiu, v jakém stavu firma Artech zpracovala projektovou dokumentaci a jak se chovala jako generální projektant, nemůžu posoudit, na to jsou tady jiní lidi, protože to nebyla akce krajská, byla to akce města. A nakrásně, i kdyby firma Artech odvedla špatnou práci a kraj zadává zpracování nové dokumentace, tak k tomu nemůžeme přihlédnout, protože světe div se platí i pro nás zákon o zadávání veřejných zakázek. Pokud se firma Artech přihlásí jako dodavatel projektové dokumentace a nabídne nejvýhodnější cenu plus další kritéria, tak my tu zakázku dát musíme. Nemůžeme se vybírat, mě to mrzí, že si nemůžeme vybírat projektanty, se kterými se nám pracuje dobře. Mrzí mě, že si nemůžeme vybírat dodavatele, se kterými se dobře pracuje a o kterých víme, že odvádí dobrou práci. Takže bohužel je to tak, za akci na Zadních Vinohradech nejsem zodpovědný a za dodržování zákona o veřejných zakázkách na kraji zodpovědný jsem. A děláme to takovým způsobem, že když si na webových stránkách Z-Index najdete hodnocení krajů, tak Ústecký kraj je hodnocen jako druhý nejlépe zadávající kraj, který zadává veřejné zakázky. Tak, děkuji. Já jenom teda ještě technicky, všichni byste měli mít na stole, nebo jste dostali v úvodu jednání tenhle ten žádost o členství v komisích a výborech Hnutí pro zdraví a sport. Nicméně ten volební řád říká, že to musí navrhnout někdo ze zastupitelů. Proto jste to měli na stole, případně, aby se toho někdo chopil. Nikdo se toho nechopil, proto se to neprojednávalo. Jenom na vysvětlenou. Tak, jsme na samotném závěru. Všem zvoleným gratuluji.
Ještě jednou těším se na spolupráci 12.12. při projednávání rozpočtu finančnímu výboru. Přeji hodně pevných nervů a uvidíme se tady za 3 týdny. Mějte se, hezký zbytek dne, hezký večer. Naschledanou.